Thank you.
Pewnie nie wyjdzie. Potem na kabel.
Jest to serdecznie zabronione. Wysiaki. No co to? Musisz tu izolować w kątku. Ty, kamera. Kabel tady przychytnie. Tady by to neserví. Maliny jsou největším biznesem na světě a pichovat maliny znamená mít dobrou pozici. My vám přišli předvést to, jak si práci zlepšit. Ale nejsem tady na to sám, abyste se dozvěděli o tom, jak vaši práci konat jenom a jenom dobře pro potěšení majitelů farmy. Prosím Bohouše Harryho Vymazala. Dobrý večer! To je hruza, toho se mi chce. Ano, tyto maliny nejsou opravdu pěkné a proto mám pro tebe pár zlepšováků, kterýma si můžeš pomoct. Tomu nemůžu věřit. Jak jistě, a ty mě určitě přesvědčíš. Jak jistě sami všichni víme, tuto dokončující se sezónu, každý potřebujeme nějaké zlepšováky. No nevěřím, máš nějaké. Pokud bych chtěl přijet piker, znova. První rok, ale teď mám pro něj speciální deníček. Namátkou, obrázky. Namátkou z rejstříku můžu říct, že tam je kartografie maršálových polí, aby se nestratil. Audio CD za školení. Hlas propůjčil QC David. Psychologie jednání s Denis. Myslím, že máš pravdu. A potom pro pokročilé, jak točit bedny na čeku. To deníček pouze za 45,99. To samozřejmě není. Potřebujeme taky sprej, aby jsme vonili. Je to speciální QC lab. Každých 10 minut přát, budeš mít kiusíčka. To máme dálnost. Samozřejmě znáš tu situaci, začne pršet, nevíš co dělat. Potřebuješ pláštěnku. Vynikající věc. To není pláštěnka na tebe, to je pláštěnka na maliny. Všechno nám to tady padá, ale to nevadí, protože máme pláštěnku na maliny. Pomož mi. To je pláštěnka na 200, na 170. Co to znamená? No samozřejmě znáte situaci, přijdete si značit, nemáte, nevíte co dělat, máte nerozřízené maliny, prací vás, je to nepříjemné, je to horce, je to nepříjemné. Je to nepříjemné. Já jsem máte několikrát za sebou, s jednou metou a je to opravdu nepříjemné. Cash na isku. Ano, a pitu, je to
nelíbí. Přesně, to nemáme, jo? Já jsem ti ukázal všechno, co jsem tu dneska pro tebe měl. Já ti jde to umolit, to všechno stojí, prosím. Hned ti to řeknu. Paleta barev. Deníček pro začátečníky. Pokud nepomůže paleta barev, potravinářský spray. Spray QC Lab. A panecka. A plaštěná. Ta větší verze na 250 nebo 300 třicítky samozřejmě stojí o něco víc, ale tím se vůbec nemusíte trápit. Vy si totiž na to vyděláte. To je určitě. Takže já ti děkuju moc za... Já ti řeknu za to. Nebude to za ráno. Ale vy si na to vyděláte během první hodiny. Neuvěřitelné. 50. Takže. Ne. Vy si vyděláte miliony. Farmu. V každém případě, deníček, k tomu grandis, pro každého pikera. To je skvělý nápad, všechny tyto propriety budete mít jen za 65 liber. Můžete volat na číslo 903 075 911. Je to krásné, že by na zájem, prosím.